Wow, wow, wow. Mám naproti nějakou hodně pěknou rybu. Tak to bude něco hodně pěkného. Teď jenom jí zdolat. Ale jede tamhle do té vrby, no. To je blbý. Já ho potřebuji dostat sem. A to bude asi těžký. Jo, tady je nějaký klacek, už to vidím. Pod ten klacek zajel. Teď jde o to, jestli ještě naproti nebo ne. Tak, dneska to bude zajímavý. Dneska jsem se tady s Vozejkem vydal sem na tohle místo. A zkusím tady nějakou zajímavou rybu. Nějakého většího kapra. Čistě kaprařinu jsem tady zkoušel naposledy asi před několika lety. Ani nevím, kolik už to bylo. A povedli se tady nějaký kapři, ale je to tady hrozně těžký. Strávil jsem tady 3 dny v kuse, než se mi podařilo chytit 7kilovou rybu. A dneska tu nejsem takhle na dlouho. Dneska tu jsem zhruba na 6 hodin. Tak to snad se něco povede. Takže rozdělal jsem tady tábor. Je opravdu nádherný počasí. Podívejte. Tady budu mít jeden plut, zkusím právě na boilies. Hned vám ukážu jak. Tohle to je ten nádherný úsek. Tady mám věci takhle. Takže boilies bude tady a sem si dám feeder. A zkusím něco na feeder, uvidím. Takže nejdřív ten první prut. Já jsem dlouho přemýšlel, co tam dám. Ale řekl jsem si, že zkusím boilies v dipu, jelikož je takový hodně aktivní a teď na podzim asi nejlepší varianta. A já tady mám tuto boilies v dipu od Beescarpu Euphorii, která je taková sladkoslaná. Právě se hodí dost i teďkon takhle na podzim, i když já na ní chytám i v létě, ale teď na podzim asi to bude mít ještě větší smysl. Podívejte, jak je krásně ta kulička dipovaná, opravdu prosáklá úplně komplet. Udělal jsem si návazec s 6 háčkem, přece jenom je už podzim, takže menší háčky. Normálně bych asi použil třeba 4, ale to už je moc velký teďkon podle mě. No, jsem zvědavý, co mi na to boilí skočí. Je tady docela dost tloušťů, takže si myslím, že to vezme tloušť, ale dal jsem další vlas, takže by to nemusel vzít, i když kdyby to vzal, tak bych byl za něj rád, za nějakého velkého. Tak a ještě si tam udělám PVHčko, do kterého dám takhle 2 kuličky, jednu celou, jednu na půl. Nemusíte se bát, ten dip PVHčko nerozpouští. A tenhle prut bude na nějakého většího kapra, jestli tady nějaké je. A já mám docela zkušenosti, že ty větší kapři jsou spíš na druhé straně, i když je tam strašně mělko, tak je zvláštní, že se združujou víc tam. Tak připravil jsem si do pusy ještě backlead, protože plave hrozně moc listů a já úplně nechci, aby se mi tam chytali na ten vlasec furt. A první prut tam může letět. Jo, moment. Takhle ne, trošku se mi to tady zamotalo. Tak. První prut tam může letět. Já ho chci poslat tamhle takhle jakoby trošku dál. Jo, to je ono. Je tam vonělko, hned to spadlo na dno. To sám vím, že tam je zhruba tak, já nevím, 60-70 cm. Ale právě nejvíc ty kapře se objevovaly vždycky tam. Tadyhle v korytě, který je tady přede mnou, tak moc nebejvaly. Tak důležitý ten backlead teďkon správně ho tam srovnat. Protože nechci, aby se mi chytali listy na vlasec. Tady vepředu se klidně chytat můžou, ale tam dál ne.
Uvidíme, dal jsem tam 60 olůvku, jestli to není málo, i když ona ta voda tady stojí. A to je ten feeder. Mám tam 50 gramový krmítko, to bude v létě stačit, ono to za stolik neteče. Háček tam mám 10. A zkusím tady vydolovat nějakou bílou rybu, nějakou plotici, cejna, třeba tlouště nebo kapra. Nejdřív teda začnu těma červama a potom tady mám i kukuřici a tak dále a pak bych mohl přejít na method feeder, který by tady mohl být zajímavý. Loni na jaře jsem tady na něj nachytal parádní tlouště na metod. Směs tady mám smíchanou krylovou směs společně s těma peletkama, těma red halibutama. Jsou to takový malý peletky v tom kýbli, který jsem vám už nedávno ukazoval. A ještě jsem si do toho krmení přidal červy, abych tam měl nějakou živou nástrahu. Teď se musím rozmyslet, kam to nahazovat. Tak, abych si vytvořil správný krmný místo. Já si třeba vyberu tak dáme na ten strom. A budu to házet jenom takhle kousek. Tyjo, teď jsem tady vyplašil nějakou pěknou rybu na hladině. Tak. Dáme na ten strom a zhruba do takovýhle vzdálenosti. Tak vidličku jsem si musel dát takhle, protože to jinak nešlo. A tady jsou ty rostliny nebo ta tráva a níž jsem si ji dát nemohl. Já mám rád ten feeder vždycky nízko, třeba i těsně nad vodou. Je teda pěkný počasí, až moc. No, jsem zvědavý, co přijde. Jdu si dát něco k jídlu. Je 12 hodin, takže čas oběda. A záběr na boilies. Krásný záběr na boilies z té druhé strany. No. A chytil se mi list na vlasec. Dobrý, už povolil. Co pak to bude na boilies? Na euforii. Zatím to docela dobře táhnu. A už mi sjel i backlead. Konečně. To bude tloušť. To bude tloušť. Podle toho tahu, ale mohl by být velký. Tak co to bude? Ještě jsem to neviděl. Je to tloušť, ale ten je. Ty bláho. Tak ten je neskutečný. Tak to je neuvěřitelný tloušť. Tak ten je fakt obrovský, ten musí jít na podložku, že toho budu chtít změřit. Tak ten je. Ten je solidní. Ten teda. Ten teda bude mít hodně. Tak a ještě namočím podložku. Aspoň trochu. Tak, dobrý. Jdem zdolávat. Podívejte na něj. Pojď, tloušťáku. Ty jo. Wow, tak ten je. A je tam. A počkej. Přestaň. Přestaň. Zrovna jsem jedno, přesně jak to tak bývá. Já mám vlastně metr v bundě. Tadyhle.
Kolik máš? Já mám nejdřív vyháčku. Naučím se tady ruku od podběrák. Ten je luxusní teda. Nejde mu to ven. Už. To víme, že jsi divoký. A kolik má? Ty jo, ten má aspoň kilo a půl. 43. Ale je vysoký a tlustý. Ty jo, ten je. Tak. A jde zpátky. Tak. Hops. Ten je teda. Ten se opravdu povedl. Ten se opravdu povedl. Paráda. Tyjo, mám tady nahozený feeder, toho jsem si ani nevšímal. Tak snad jsem tam neměl záběr. Oh, vypadá, že ne. Tak. Přišel záběr na feeder. Táhne to pěkně. Pak to bude. No a kapra to nevypadá. Vypadá to zas na tlouště. Že ano. A je to... Jo, je to tloušť. Je to tloušť. Další jelec tloušť. Tak pojď. A je tam. Je tam. Dám ho sem. Tak. Počkej. Jen ti vyndám háček a půjdeš hned zpátky. Tak, háček má venku. Pěkný tlouštík, no takových 30. Tak šup. A zej zpátky. Jo, pěkně se to začalo, pěkně se to rozjezdilo. Pěkně začali brát, najednou z ničeho nic. Je tam. Feeder opět zabodoval. S třetí rybou. Třetím byl ten cejnek, ten úpad. Byl nějaký malej, ale tohle vypadá zas na tloušti. Je zvláštní, jak ty tloušti berou, tyjo, teďkon vždycky na ten pozdní podzim. A tohle asi nebude tloušť. Co pak to je? Skalák to je. Je to skalák. Pan skalák. Jeden z těch trošku větších. Tak. Tak. No, trošku větších. Takový ten nejčastější tady, no. Tak, vyháčkovaný je. Teď jen vymotat návazec, dobrý. Tak může jít zpátky. Tak. Šups. Tak, dobrý. Další rybí druh. Dochytám tadyhle ten zbytek toho krmení. A půjdu to asi možná dát na metod. Ještě přemýšlím. Možná ještě trošku toho mixu tam dodělám s těma peletkama. Přece jenom mám toho docela dost a ještě to tam trošku zakrmím, aby tam potom, až tam budu házet ten metod, tak aby tam leželo něco na dně, aby ty ryby tam měly co sbírat. Tak. Daří se mi nahazovat relativně furt stejně, to je dobře. A já mám tadyhle na levém prutě nějaký problém, protože mi popojila cívka. Tam byla nějaká ryba na hladině. No nic, mi popojila cívka a vypadá to, že se mi tam asi něco zamotalo.
Možná nějaký klacek nebo kus listu velkýho. No vidím, ještě to chvíli nechám. A když tak to přehodím. A je tam. Už tam najeli. Na to krmné místo. Asi mi zůstalo asi ještě směs v krmítku, protože je to takový těžký. Uvidíme. Kope hlavou. To dělají většinou skaláci. Ale tohle nevypadá na skaláka. Nebo jo? Ne, to je podoustev. Výborně, další druh. Krásná podoustev a zůstal v krmítku, no, jak jsem říkal. To bylo skoro hned po návazu tenhle záběr. Tak pojď. Krásná podoustev, no, kolik může mít? 25. To není špatný. Tak. Dám ji takhle sem. Krásně chycená jenom za vršek. Nebudu na ní ani moc šahat. Tak. No, musím. Abych jí to dobře vyndal. Tak. Návazec pryč. Krásná, no. Barevná. Podzimní barvy už má. Hop. Tak zatím dobrý. Třeba přijde i ten kapřík, ale zatím jsem tady neviděl ani jednoho vyskočit. Za celou dobu, co tu jsem, tak nejsou aktivní, jako že by skákali. A ani jsem neviděl žádný útoky třeba od dravců. Je to zvláštní nešek, ale ty ryby vůbec se neobjevujou. Člověk se nemá podle čeho moc řídit. Přece jenom, když ty ryby skáčou, tak člověk může jakoby usoudit, kde tak nějak jsou, kde se schovávají, nebo kde přebývají. Ale takhle, když prostě ta hladina je mrtvá, tak člověk těžko něco vydedukuje, no. Tak udělal jsem si návnodový koule, že to zkusím pořádně zakrmit. Fakt jako hodně. Abych sem... A záběr? Nebo bordel? Nevypadá na rybu. No abych to dořekl. Udělal jsem si teda ty koule, že to zkusím fakt hodně zakrmit, abych si natahal co nejvíce ryb tadyhle na to mý místo. Já si teď musím správně stoupnout, odkud nahazuju. A zakrmím to. Tak jednu proti, dvě, teda dvě proti proudu. Tak. A to bude zatím stačit. A já jdu pokračovat v tom feedru. Tak. Wow. Mám naproti nějakou hodně pěknou rybu. Tak to bude něco hodně pěkného. Teď jenom jí zdolat. To bude hodně těžký, protože tohle to vypadá na kapra. Nebo nevypadá na kapra, to je určitě kapr. Ale jede tamhle do té vrby, no. To je blbý. Já ho potřebuji dostat sem. A to bude asi těžký. Protože se mu tam nechce. Nebo do vrby se mu chce, ale sem se mu nechce. A už tam někam zajel, že? Ne, nezajel. Mám ho na prutě ještě. A už mi tam někam zajel, no. To je blbý.
Tak já mu zkusím povolit. Já mu zkusím takhle úplně povolit. A to vypadá, že tam někam zajel. A to bylo tak rychlý, že já jsem vůbec nestihl nic. To je škoda. To je škoda. Tyjo, kam tam mohl zajet? Jo, tady je nějaký klacek, už to vidím. Už to vidím. Pod ten klacek zajel. Teď jde o to, jestli ještě na prutě nebo ne. Vypadá, že ne. Doprčit. To jsem nestihl nic udělat a byl tam, to musel být pěkný. To musela být ryba přes 5 kilo minimálně, už podle váhy, že jsem ho nezastavil. No ale na prutě už nebude. Zajel tam, někam to zamotal, ale na prutě už není. Tak podařilo se mi to vytáhnout, ale bez kapra. To je velká škoda. Ten musel být fakt veliký. Já jsem ho ani nezastavil a ten prostě si dojel sem do toho křoví a hotovo. Ach jo, to je škoda. Ten fakt musel být veliký. Já si myslím, že možná 10-kilová ryba určitě. Takový tah na feeder, to jsem dlouho nezažil. Ale naštěstí tam nezůstal nikde viset na větvi. Mám ho normálně celý návazec, všechno jsem vytáhl, takže to všechno v pohodě odolalo. Háček vydržel, neohnul se. Hele. Záběr. Aha. Tady vše vydrželo, no. Ale záběr té velké ryby to nevydrželo. Je škoda. Tyjo, to mala být životní ryba odsaď. To ne, proč já? Ale háček je v pohodě. Háček je v pohodě, i návazec zkontroluju, taky v cajku. Tak, blíží se večer, odpoledne pomalu končí. Za mnou můžete vidět tamhle krásný západ, už to zapadá za kopec. Tady jede přívoz. Tenhle prut, měl jsem tam strašně moc malých záběrů. A změnil jsem háček, dal jsem ještě menší a dal jsem blíž kuličku ještě k háčku. Tak tady jsem si udělal krmný koule, takže ještě naposledy zakrmím. A zbytek si nechám tadyhle ještě do krmítka. Nakonec jsem si řekl, že ten feeder teda dochytám, že jsem si toho krmení nakonec udělal víc, než jsem původně chtěl. Takže jdu tam naházet ty krmný koule. Tak, teď jste mohli vidět pěknou podoustev. Krásná. Akorát tady za mnou zase otravovali nějaký lidi, takže jsem vám to moc nekomentoval.
Ale ty lidi už mě začínají pěkně štvát. Jak jsou vlezlí. To je fakt kolikrát na ránu. Že fakt někdy už je pošlu a jdou někam. Že jsou vám normálně schopní se i hrabat ve věcech. Hrůza. A pak ještě nic nenatočíte, protože vám do toho kecají, nebo se furt na něco ptají, nebo čuměj. Jak kdyby viděli poprvé v životě rybu. Tak, byla pěkná, ale já myslím, že mohla těch 35 mít, protože byla opravdu veliká. Byl to už nějaký starší kus. Viděl jsem, že měla na těle spoustu jizev. Od nějakých dravců. Nejspíš od štiky. Tak to tam pošlem znova. A bude tam? Ne. Není tam. Není tam, ale byl pěkný záběr teda. A sám se divím, že se nesek. Škoda. To už vypadalo nadějně. To vystřelilo. Pak byl padák. Pak to zase malinko výjíždělo nahoru. Ale bojí se ještě v cajku. Tak ho tam pošlu znova. S PVAčkem. Třeba to už vezme. Tak schválně mi napište, kdo z vás si vaří i takhle na kratších výpravách, nebo na v podstatě jednodenních výpravách, vycházkách. Já to mám občas rád, kor takhle v tom chladném období už, kdy prostě večer bývá jako pěkná zima, tak si většinou rád udělám třeba čaj, nebo kafe, nebo nějakou polívku k jídlu. Člověka to vždycky zahřeje a pak u té vody vydrží o něco díl, protože co si budem, když je člověku zima, tak se prostě u té vody moc bejt nedá, nebo člověku se pak nechce ani rybařit. Tak feeder úřaduje, přišel záběr v podvečer. Krásně to jenom při ohlu narovnal a pak se to krásně prohlo celý. Takový záběry mám nejradši. Nebude to nic velkýho. Ale je to ryba, ne? To se počítá. Zase porostev. Kde se tu vzali? Takový pěkný. Je dobře, že tu jsou, ale a to nejsou vůbec žádný malý kusy. Jsou to opravdu pěkný mlíčáci. Jako třeba tenhle. Pak to spolkl malinko hloubš, ale to půjde ven. Tak, má to venku. Návazec pryč. Hops. No, podívejte. Tak, 28. Ale pěkná podoustev. Jsou krásné ryby. Naše původní. Tak. Už se to pomalu, ale jistě ještě víc stmívá. Myslím si, že tak za hodinku až čtvrt bude úplná tma, nebo nebude tolik vidět. Takže ještě budu točit na GoPro, ale pokud bude úplná tma, tak už vám budu asi točit jenom ryby, protože to GoPro, vlastně ta kamera, kterou teď natáčím na hlavě, tak ve tmě skoro vůbec nedokáže nic jakoby snímat. Tak. Dojídám polívku. Koukám na jeden film, který musím schlídnout. Protože zároveň dělám ještě hodnotitele filmu. To je moje další taková záliba. Takže vždycky na rybách takhle občas na něco i kouknu. Záběr na boulí, na ko...
záběr na kouli. A to bude zase tloušť. To už poznám podle toho záběru. A i podle toho, jak kope. Bojuje teda pěkně, ale je zvláštní, jak tady na ty koule jdou, tyjo, ty tloušti. Další takový pěknější, no. Není to úplně prcek. Už takhle večer hodně. A je tam. Super. Ještě vytáhnout nahoru. Na podložku. No, je teda o hodně menší než ten předtím, ale je docela pěkný. Chycelý to má v koutě. Ty tloušti to mají vždycky tak pevně v té hudbě, že to fakt jen tak nevyklouzne. Ten háček. Takovýhle, no. Je pěkný. Takový víc do stříbrna tenhle. Tam ten byl takový zlatý. Tak, šup. Mazej zpátky domů. A snad se něco ještě povede, no do tmy. Uvidíme. Uvidíme. Povedlo se mi něco opravdu malinkatýho na ten feeder. A je to prťavoučka podoustev, ale tak malinkatá, že to snad ani není možný. Na takhle veliký háček. Takováhle mini podoustvička. To je teda, to má 15 cm. Hops. Tak to se sám teď divím, že to vůbec vzala. Ale je zase na jednu stránku dobrý říct, že je to dobře, že tady je nová generace těch malých. Takže se tu vytírají. Tak. Přišlo ještě na feeder. Měl jsem záběr i na boilies, ale nic naproti nebylo. Přitom to byla jízda. Nechápu, co se stalo. Očividně se tam ryby zase vrátily. Tenhle teda pěkně kope. A je to cejn skalák, ale pořádnej. Není to teda žádnej prcek. Tak pojď. A je tam. Tenhle už patří k těm větším. Má tak kolik? 30, 35. Tak, háček má venku. Kde je to krmítko? Jo, tadyhle pod tím, už to vidím. Tak, dobrý. No, je docela i těžký, takový tlustej, vysoký. Tam ty předtím byly jaký hubený. Tak, a je zpátky doma. Škoda toho záběru na to boilies, tyjo, už jsem myslel. Ale když jsem zvedl prut, tak tam nic nebylo. Nevím, co se stalo. Zvláštní to bylo, no. Přitom jako regulární jízda, jak od kapra, zaseknu a už tam nebyl. Je tam další záběr. Na boilies málem jsi jel prut. Málem jsi jel prut normálně z toho. Ze stojanu. Jak ta ryba rychle vystřelila. Zase to bude tloušť, že? No, jak jinak. Tyjo, kde se jich tu vzalo tolik? Je to vůbec možný? Kde se jich tu tolik vzalo? A je tam. A takový prcek. Jak to, že to vzal?
Předtím to nebrali. A teď jak se setmělo, tak se chytnou i tyhle menší. Ačkej, se tam zamotal, dobrý. Tak půjde rychle zpátky, tenhle je malinkatej. Ten ještě musí vyrůst. Tak. Ops. Tyjo, to je neuvěřitelný, jak ty tloušti berou. Kaprun se ale nechce. Asi jim to dřív vezme ten tloušť. To zvláštní, jo. Takže jo, už se blíží tma. Nebo už je tma. Už není skoro ani vidět na špičku feedru. A já to pomalu jistě začínám balit. Čeká mě ještě dlouhá cesta tady s kolečkem nebo s vozejkem k autu a potom ještě autem domů. Takže abych dojel nějak rozumně. Musím říct, že se povedlo dost trip. Já když jsem sem jel, tak jsem chtěl jeden záběr docílit aspoň jednoho záběru od velký ryby, ten se povedl, ale prostě šanci jsem dostal, ale promarnil, toho kapra jsem prostě nezdolal. Já si myslím, že to byla nějaká hodně veliká ryba, nebo něco fakt velkého, protože takovou rybu jsem tady naproti asi ještě neměl. Měl jsem tady dost kaprů, i větších, ale takovýhle tah a jako silnej, i když jsem ho brzdil skoro soutaženou cívkou, tak jsem tu neměl. Tak snad to vyjde příště. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě zanechte like, odběr na kanále a já se na vás budu těšit příště. Petru zdar.